Nová společnost Roučka Slévárna patří mezi přední dodavatele ocelových odlitků a výrobků z šedé a tvárné litiny. Jejich historie sahá již do 30. let minulého století. 3 pracoviště na Moravě prošly v posledních letech výraznou modernizací a firma si vydobila dobré postavení v České republice i mezi celoevropskými klienty. Roučka Slévárna je specialistou na armaturní odlitky. Dodáváme tudíž odlitky ventilů, šoupátek, zpětných klapek, všechno, co se týče dopravy jakýchkoliv médií, ať je to plyn, voda, nafta a podobně. Společnost má sídlo v Brně, kde se také nachází naše modelárna. Další slévárnu, kterou máme v Olomouci, zde lejeme ale jenom tvárnou litinu a šedou litinu a takový to gro a taková ta naše pýcha je tady v Lutíně, kde lejeme ocelové odlitky a nerezové odlitky. Za námi můžete vidět těžkou formovnu a tavící pece. Tavící pece máme 3 dvoutunové a 1 4tunovou pec. Za nimi se ještě nachází 2 udržovací 6tunové pece. Celková kapacita tekutého kovu může být až 22 tun. Základem dobrého odlitku je především dobrý model. Výroba dřevěných a kovových modelů, či stále častěji z epoxidových pryskyřic, se ve společnosti Roučka Slévárna řídí mezinárodně platnými normami. Konstruktéři a technologové sídlící v Brně mají k dispozici programové vybavení pro simulaci chladnutí tekutého kovu a vycházejí z mnohaletých zkušeností. Díky modelům vznikají armaturní odlitky ve váze od kilogramu až po mnoho tun. Odlitky vyrábíme v různých hmotnostních kategoriích, od 1 kg až po 15 tun hrubé váhy odlitků. Menší odlitky formujeme metodou z kořepinového lití. Střední odlitky a středně velké odlitky formujeme do bentonitu a do furanových systémů. Ty velké odlitky formujeme do furanových systémů pouze. Z každé tavby je odebrán před vlastním vylitím zkušební vzorek, který je během pár minut podroben rozboru na chemické složení. Teprve poté je tavenina připravena k nalití do forem. Odlévání samotné je dokonalou souhrou licí party, kterou tvoří slévač, jeřábník a slévárenský dělník. Stejně důležité jako odlévání je i samotné chladnutí. Nejmenší odlitky lze vytloukat s forem již po 2 hodinách, největší odlitky třeba také za 2 týdny. Takto získaný odlitek postupuje do poslední fáze výroby, a tou je čistírna, neboli slévárensky více používaný pojem cídírna. Běžné materiály uhlíkových ocelí jsou finálně tryskány a přímo expedovány k zákazníkům. Pro speciální materiály nerezové a duplexové oceli se odlitky moří, případně tryskají balotinou. Ke slovu přicházejí také brusky, pevnostní zkoušky materiálu v laboratoři či ověření vnitřní jakosti rentgenovým prozářením. To vše proto, aby klient dostal z Lutína výrobek prvotřídní kvality. Celkový obrat firmy se pohybuje kolem 23 milionů eur. Vyrábíme zde 3500 tun odlitku ročně a společně s naší pobočkou v Olomouci zaměstnáváme 300 zaměstnanců. Novodobá historie slévárny v Olomouci se datuje od roku 2003, kdy Roučka Slévárna odkoupila 60% kapitálový podíl firmy ISH, představující právě slévárnu s jejím zázemím. Od té doby byly postupně nahrazeny zastaralé kuplovny za nové indukční tavící agregáty firmy Induktoterm. Tím bylo dosaženo zkvalitnění a zefektivnění lití šedé a tvárné litiny. Ke stávající automatické formovací lince Dizematic pro lití šedé litiny byla v Německu zakoupena modernější linka stejného typu. Bude postupně doplněna automatickým očkovacím zařízením a bude sloužit výhradně pro lití tvárné litiny. Za námi se nachází slévárna Roučka Slévárna Olomouc, je to provoz šedé a tvárné litiny. Jsou to výhradně armaturní odlitky, odlitky kanálového typu a zaměřujeme se i na asortiment, který tvoří kusové zakázky. Velmi dobrým obchodním tahem společnosti Roučka Slévárna bylo společně s partnerskou firmou LDM Česká Třebová vybudování nové haly v Olomouci. Slouží pro finální opracování odlitků větších rozměrů. Můžeme nabídnout zákazníkům odlitky hotově obrobené a zejména tedy odlitky
větších rozměrů, pro které zákazníci mnohdy nemají potřebné vybavení. Pracují zde 3 velká obráběcí centra firmy Trevisan. Maximální hmotnost odlitků zde může být opracována až 6 tun. Dalším takovým atraktivním strojem je vertikální obráběcí centrum s točným průměrem 3000 mm a výškou 2000 mm. Akciová společnost Roučka Slévárna získala ve své novodobé historii velmi dobré renomé mezi desítkami nových klientů. Někteří z českých odběratelů však pocházejí již z dob, kdy od 60. let minulého století až do privatizace v 90. letech byla slévárna součástí koncernu Sigma. Mezi naše hlavní zákazníky patří zákazníci z Itálie, z Německa, z Holandska, z Rakouska, ale máme samozřejmě i dobrou klientelu v České republice, která pochází z dob, kdy jsme byli metalurgickou základnou koncernu Sigma.